Ahoj, vítejte v destinaci Brusel. Dneska natáčíme v budově Českého rozhlasu na Vinohradské v našem krásném Atriu. A nejsem tu sám. Moje jméno je Honza a jsou tu se mnou i greenfluencerka Roza Haškovcová. Ahoj. ahoj. A Lukáš Fritscher, a.k.a. Luke Frey, youtuber. Ahoj. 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 A Lucka Malá z projektu Politika nejen pro mladé zdraví. Ahoj. A Děkujeme moc, že jste si našli čas a přišli s náma diskutovat o Evropě. A já to asi vykopnu rovnou. Proč je Evropa nudná? Nudná nebo nutná? Nudná. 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 <laughs> to je na to první, na nutná, by se mi odpovídalo líp. Nudná? Já nevím, jestli pro mě je nudná. Já to beru tak, že tom teď pochází většina našich zákonů a tím pádem je to extrémně zábavná. Já se na to ptám, jako samozřejmě můžeme na to mít jako každý různý názor, že? ale ptám se na to, protože ty evropské témata úplně v té české společnosti a nejenom v české společnosti netáhnou. My to vidíme třeba i v našem vysílání, tak proč myslíte, že to je tak nudné pro ty lidi? Tak jako ona v podstatě Evropská unie z pohledu, z pohledu Čecha je, něco jako fyzika. Je to složitý, moc se v tom nevyzná a nerozumí tomu. A to je ten hlavní problém. A to je stejný problém, jako je obecně s politikou. Je to prostě banda kravaťáků, který někde něco dělají, o něčem rozhodují a my vlastně jim nevidíme pod ruce, nevidíme, co vlastně to jako je za práci. A to stejný je Evropa, která ještě navíc nerozhoduje u nás, rozhoduje se tam někde v dalekém Bruselu, tamhle někde ve Štrasburku. Ještě se to většinou dost zkratkuje, většinou se to vlastně hodně zjednodušuje, ale potom zjednodušuje dušení to pak celý vypadá úplně jako banálně. A tohle to všechno, když se celý jako dokupí do, dohromady, tak je to vlastně najednou taková nudná směs, které nikdo nerozumí. No. Hmm, takže jako je to, je, to, je to nudný vlastně. vlastně jako já si z pohledu většiny Čechů, jo, ale stejně jako je z pohledu většinu Čechů, většiny Čechů nudná politika. To je jako jde v ruku v ruce. Brusel je, nebo Evropská unie je politika. Takže tím, že to je jako vzdálenější od toho hmm. našeho jako českého rybníčku, tak No to není to jako někdo, přinává. kdo tady maká ve fabrice vedle mě, když to teď řeknu tak hodně lidsky, ale tam to si dovedu představit. Když, když jako pracuju a mám vedle sebe nějakého kolegu, tak vidím, jak ten kolega pracuje a může to být třeba nějak jako zajímavý, může to třeba nějak jako dotýkat mýho života, což samozřejmě ta politika a ta Evropská unie se taky dotýká mýho života, že jo? Hmm. A já už nevidím, nevidím jak. Nevidím po roce, nerozumím tomu. K tomu se možná ještě dostaneme. Ludskovi v projektu Politika nejen pro mladé vlastně děláte takovou spravodajskou činnost. Vy i vysvětlujete vlastně aktuální dění. Ty jsi dokonce i vyjela do evropských institucí jako právě členka projektu. Jaký to tam je uvnitř? uvnitř je to skvělý a souvisí to i s tou předchozí otázkou s tím, jak je to jako složitý a hrozně vzdálený pro toho člověka, co je tady v Česku, s čímž je jako úplně souhlasím a je to daleko a je to hrozně jako komplexní, ale v okamžiku, kdy tam člověk vyjede a kdy tam fakt je, tak ta komplexita se najednou jako ztrácí v tom, že člověk vidí něco konkrétního a najednou fakt jako stačí jeden výjezd, aby tam jednou jako v parlamentu nebo v radě nebo v komisi a vidíte ty lidi, vidíte to prostředí, vidíte, co se se tam děje, slyšíte ty témata a najednou v ten okamžik vám se to jako z toho divného, uh, jako ničeho zmaterializuje v něco konkrétního a začne to zajávat ten smysl. Takže tady tyhle ty výjezdy jsou na to právě hrozně fajn a nemusí to být přes nějaký projekt, může to být uh, takhle výjíždějí i středoškoláci třeba, europoslanci takhle zvou. A já si myslím, že takhle každý ten výlet jako každému jednotlivci pomůže si pod tou hrozně složitou a vzdálenou Evropou něco představit. A v tom vlastně vašem kontentu, který vy vytváříte, když takhle vyjedete a ukážete tu unijní instituci nebo tu Evropskou unii takhle zblízka, takhle zevnitř, má to, má to ten dosah? Líbí se to lidem? Já si to nemyslím. <laughs> uh, jako doufám, <laughs> že ano, a, a hrozně tomu věřím, a jako rádi tam jezdíme, rádi to ukazujeme, ale. Já si myslím, že ten největší jako dopad to má na toho člověka, co tam jede, který potom díky tomu líp zpracuje to téma a líp to dokáže jakoby podat potom té mase, těm jako dalším lidem. Uh, nejsem si úplně jistá, jestli to, když se díváte na video nějakého influencera, jak si dělá prostě vlogísek uh, jako z Bruselu, z parlamentu, jestli to někomu něco přiblíží. Pokud ano, tak jsem ráda a super ale jak to vnímám, je spíš to, že tyhle ty jsou skvělý fakt pro toho člověka, co tam je a každý by si to měl zažít a každý by tam měl jet a to je ostatně i jako ten přístup těch evropských institucí, pojďme tam nabrat co nejvíc lidí, aby to viděli, aby oni potom díky ty svojí jako zkušenosti to mohli potom jako nějak předávat smyslu plně dál a více o to, více o to zajímat. Takže to určitě jako má smysl ty výjezdy a jest to má dosah, nevím, no všechno není o dosahu. Rozumím. Uh, Rozo, ty jsi greenfluencerka, věnuješ se mm. klimatické politice, v tom jsi hodně mm. aktivní a hodně, hodně zapálená. Nejaktivnější. <laughs> Jakože ze všech těch témat nejaktivnější, přece environmental témata. Ano, uh, oni, vlastně když jsme si nechávali dělat průzkum pro český rozhlas, tak vlastně uh, klima je jedno z těch největších témat, nejzajímavějších témat i obecně jako pro mladí. Jedno z těch nejzajímavějších témat pro mladý lidi. To se jo. <laughs> vidíš vlastně tím, i třeba jak sílí ten hlas naší generace, Předpokládáme, my jsme všichni Gen Z. Tak já, na hraně, ale jako já, jsem <laughs> identif, identif, já se, já se považuji. Já jsem úplně Gen se identifikuji jako Gen z, ano. <laughs> Přímo identifikace. Ty, jestli, jestli, jako rosteme, jako ta naše síla politická, řekněme, nějaká jako angažovanost v tom tématu. Přesně tak, jestli je to víc jako vidět. Já, já bych řekla, že mi to asi táhneme. Jako je to vidět třeba na statistikách z toho, kolik jíme masa. Že vlastně v žádné těch demografických skupině nevidíme, že bychom tolik jako toho masa přestávali jíst, jako třeba u těch mladých. A když se zeptáte, proč, tak většina vám řekne, je to z nějakých jako environmentálně lomeno etických důvodů. Takže já bych řekla, že ty mladí si to uvědomujou. Jestli na to mají úplně jako všichni stejný názor, jestli tomu všichni stejně rozumějí, to už je druhá otázka, ale určitě to je pro nás jako téma. Myslím si, že pro mladou generaci určitě. Mm -hmm. uh, Lukáš ty máš uh, ten obsah na YouTube kanále trošku takový uh, rozdělený, abych to mm -hmm. nazval jako mm -hmm. bizáry a potom takový ty... Ano témata více, řekněme... Serióznější, serióznější nebo společenštější, rozumím, ano. ano. to tak odpovídá. Uh, jak... osobnost v tomto. <laughs> jak bys to, uh, jak, jako jak to rozděluješ? Víš, že třeba že musíš natočit několik bizárů z nějakých televizních show, než natočíš ne, ne. třeba nějaký serióznější téma, typu slovenské volby? Ne, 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 já tady tohle beru hrozně pocitově. Já prostě, jak to cítím a jak mám zrovna tendence, co chci dělat, tak to dělám. A ono to tak nějak vychází z mojí, z mojí osobnosti a z toho, jak já přemýšlím a z toho, jak já funguju. Já jsem schopný chvilku se smát největší blbosti a zaseknout se dvě hodiny na eh, nějakých úplně random bizárech a z toho jsem schopný strávit celý večer studováním nějakých studií o nějakém tématu, co mě zrovna v ten moment zaujalo. A z toho tak nějak vychází ta tvorba, že já prostě občas si tak dělám z něčeho legrace a občas zase něco pojmu trošku vážnějíc. To je mm. to, bych si přála To já to mám tak, že mm. teda já to tam jako, že se musím donutit k tomu tam dát nějaký lifestyleový content. Že bych mohla, tak tam jako jedu jedno politický téma za druhým mm. a všechno vysvětluji a rozebírám a ty největší jako detaily a každý zákon bych vysvětlila. A musím pak být jako, hele, v klidu, dáme tam vlogísek. Dáme do toho vlogísek. <laughs> no, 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 a to já se řeknu, ne, tak teďka asi tři měsíce budu sledovat televizi Šláger, to bude veliká zábava. <laughs> to, mě, to, mě, třeba u tebe jako hodně, hodně zaujalo. Vlastně ty se třeba u těch videí i třeba líčíš, tak... Jo. to tam má roli? Uh, no to má obrovskou roli, že některý lidi to vnímají jako, co, co, to jako děláš pro boha. Ale uh, je určitě to tak, že lidi podle mě nechtějí vidět, že já se takhle sednu před kameru a budu jim takhle říkat, tak, mm. takhle, jsou ty, takhle je to klima, takhle jsou ty emise, takhle jsou prostě plasty, mikroplasty tak si myslím, že to zní hrozně jako útočně, nebo tak jako, mm. že já ti jdu něco jako Poučuješ. E, poučovat. Přesně. A lidi nemají rádi, když je poučuješ. Jo, že přesně, že to působí jako, že je poučuji. Já jsem si myslel, že tím jako šetříš čas. Takže je, <laughs> je to <laughs> naopak, <laughs> je to naopak. Já jakože, abych zvládla si dát jako linku a u toho říct přesně to, co chci říct, a neříct třeba špatně procento nebo něco, tak já třeba jako šestkrát si tu linku smiju a nalíčím. <laughs> a, že jako, a mám třeba jako už pátou vrstvu toho make-upu pod těma očima, protože. Končí prostě, s těma červenými očima. <laughs> přesně, já už jako, za 100% jsem řekla blbě, tak to jdu za to jdu znova. Takže je to jako naopak, já bych mnohem radši šlo to jenom jako vyprávit, než u toho ještě, OK, to se jdu nalíčet, dobře. Takže je to, ten důvod je udřet pozornost. Druhá možnost je tam dát takový ty Subway Surf's, uh, jako videjka dolů pod, pod sebe, jak mluvím. Ale je to o tom, uh, že chci ty lidi jako něčím zaujmout, že yeah. oni se začnou koukat kvůli tomu tématu, ale zůstanou tam, protože ty a ona se u toho maluje a co? A proč si tam dáváte jako pod ty pásky? Jo, ona to bude sundavat, aha. Takže je to jako psychologická hra, mm -hmm. a aby tam u toho ty lidi mi zůstaly. No. Jo, jo, ani si to nemusí jako vyloženě takhle uvědomit, nebo nemusí ani no, jasně, říkat, to... koukám na to, protože se líší. A ono se tam najednou něco děje, je tam najednou nějaká Přesne. akce a, a, přesně. A to jak si jak myslím, si nastřílelá... že prostě jako nejvíc funguje. Kdybychom no. tady měli třeba kostky, mohli bychom skládat jako rubikovou kostku. To bych <laughs> to. Já to, tak já to neumím skládat, ale jakože. Ale já si říkám, jestli by je nemělo zaujmout to téma, jestli v podstatě by člověk to neměl jako odpovídat takovým způsobem a použít takový příklady, že k tomu už jako nepotřebuje to všechno kolem. Zase na druhou stranu chápu, jako attention span se jako zkracuje a všechno, ale tím pádem furt jako v těch problémech jako mám pocit, že bychom měli jako se snažit najít fakt jako tak zajímavou linku, že by to toho člověka jako mělo chytnout i bez, i bez toho videjka. No. S tím naprosto souhlasím a jako z mé zkušeností uh, je strašně důležité udržet pozornost a je to základní problém celého edukativního kontextu protože jsme se dostali do doby, kde míra udržení pozornosti u mladé generace, u generace Z, u lidí, kteří jsou dneska středoškoláci, tak je extrémně, extrémně malá. Největší problém, když jsem se hodně bavil s budoucími maturantama, tak to, co nejčastěji opakuju, jako to, čeho se nejvíc boje u maturity, je porozumění textu, je čtení těch textů. To pro mě byly body hmm. zadarmo tehdy, protože no, to je jenom člověk něco jsi, přečte jsi, a něco si z toho vytáhne, ale dneska je to velký problém, protože udržení pozornosti. A nicméně nemyslím si, že to vždycky nutně musí být vyloženě ne, um, takhle jako lifestyleový, nemusí to být vždycky vyloženě, že u toho teda člověk se líčí nebo skládá robikovku nebo pustí subway surfers, nebo já nevím, do toho prostřihne 20 krát nějakou hlášku z českého filmu. Já si nemyslím, že tohle je ta nutná cesta. Já, z mých zkušeností třeba hodně funguje i to, že člověk poutá pozornost čistě vizuálem. Že o něčem mluvíš, tak to ukaž. Pracuj s, tím, pracuji s tím videem. No, jo? Um, mluvíš tady o tom, že se, já nevím, budou... Uh, <laughs> Teď nemám žádný konkrétní příklad, se nevím, jestli nevím, Evropská unie by řekla, že máme třeba, nevím, povinný nějaký množství vlaků, který jezdí po prostě pokolik. Třeba, nevím, hypoteticky, jo, to se teď neděje, doufám, že to, to nikdo nebude jako, nikdy To dezinformace. To <laughs> dezinformace, teďka, ano, přesně tak nemáte za co, dezinformace na stole. Máte do titulku, influencer vytvořil dezinformaci. Ale, ale kdyby se třeba dělo něco takového, tak já budu chtít a budu chtít část záběru, točit v tom vlaku. Protože je to akční, je to na tom místě, člověk ukáže ten prostor a najednou to tím oživí. Nebo hodně pracuji s různými grafy, pracuji s různými texty, výstřižky z nějakých novinových článků a tak dále. A, tak dále. a i tím se dá udržet pozornost a tím si myslím, že vlastně nedegradujeme to téma, ale jenom ho podporujeme a těma prvkama to zkrátka Případně udržujeme. do toho fakt dá ten jako reálný příběh a zase, když se jako udělá záběr toho reálního příběhu, tak to má nějakou hodnotu, ale zároveň to dává jako zajímavost tomu tématu, který udrží toho diváka. Takže si myslím, že tam jsou i jako jiný cesty, ale jsou hrozně těžké, těžký. Hmm. Je hrozně těžké. to vymyslet, najít, nastříhat, celý to jako hmm. udělat. Ty za mě teďka úplně uhodila hřebíček na hlavičku ještě s jednou věcí, co si myslím, že je strašně zásadní při tady tý tvorbě obsahu o těchto vážných věcech. A to je politštění toho. Ukázat to lidsky a ukázat to na příkladech. Nemluvit tady o nějaké legislativě složitě, jak, jak je přesně napsaná, jak přesně zní, ale říct, co to bude prakticky znamenat tady pro, já nevím, máju, která bydlí tady v baráku vedle. Co to vlastně jako v jejím životě bude znamenat? A to je trošku jako taková novinářská poučka. země trošku to mluví je. ty dva roky na žurnalistice, ale vlastně to strašně funguje i v případě tady tohohle nového obsahu. Na druhou stranu vlastně takovýhle vlastně zjednodušující věci, třeba i ty zkratky, vlastně, které se používají uh, typicky uh, Brusel nařídil, jo, mm. Brusel jako. Vytvořil. Zlé město, to no. město tam stojí a to město to tak, říká. Tak vlastně <laughs> je, je to dobře, že se vlastně takovýhle zkratky i v tak jako komplexním tématu, jako je Evropská unie, jako používají. Já nevím, no. Já jako hodně zjednodušu. Tak jako já mám téma, kdy se snažím vysvětlovat jako klimatologický, úplně šíleně složitý fyzikální jevy, kterým já sama vlastně, nejsem žádný fyzik, nejsem klimatolog, ale snažím se je předávat nějak jako srozumitelně, srozumitelnou cestou. A vždycky tam budou nějaké jako nuance, ale já jsem se s tím, nuance, ale já jsem se s tím jako už srovnala, že prostě to tak bude. A že, ale mám to tak, že někdy řeknu, tak a teď to ještě musí schválit všechny členské státy. A vím, že se tomu řekne transponace evropského práva do české legislativy. A mám tam takový lidi, který mi na to napíšou. Asi jako transponaci evropského práva do české legislativy. a hmm. jsem jako, ano, studuji politologii, ale uh, já se to snažím říkat těm lidem nějak jako laicky, normálně. <hý> Takže do určitý míry je to potřeba, ale myslím, že to je nejtěžší podle mě na tom, co vůbec dělám, děláme, mm -hmm. jako najít nějakou tu jako linku, kde je to jako: OK, pořád ještě jsem to téma nedegradovala a ne, moc ho nezjednodušila. Ale jako pořád je tam ta informace, Přesně. ale je to jednoduché. A to je podle mě jako to nejtěžší, na tom na mý celý práce. Mm, je zlatá to byláhy, střední jo, cesta. No. No. Já mám pocit, že v tomhle tom je trošku jednodušší to dělat graficky, což třeba pořád děláme, hlavně my na politice nejen pro mladé, že je to jakoby slide nebo prostě text a tam se s tím dá jako hezky vyhrát, že jako nějaký text je větší a nějaký je menší a něco je s hvězdičkou, že tam jako hrozně dobře se dá udělat jako ten clickbait, pak jako nějaký to základní informace, pak i nějaký to vysvětlení pro punchmakery, případně ta hvězdička jako pro ty, co to studují, to je jako hrozně super. Ale potom v tom videu, to si třeba myslím, že my ještě jako úplně neumíme, myslím si, že vy to umíte jako třeba mnohem líp fakt jako nejít tu zlatou střední cestu mezi tím jako udělat to zajímavý a zároveň vlastně nekecat. Jakoby já občas mám problém s tím, jako není to už takový zjednodušení, že vlastně jako trošku lžeme, a, a, je, těžký, je, je to hrozně těžké tam najít a podle mě je to mnohem těžší v tom videu, než v tom psaném textu, kde se to dá vyřešit třeba těma různýma fondama a takovýma různýma jako tričkama. Mm, ano, Ono to totiž jsou dvě váhy a je hrozně důležité mezi nimi najít ten, ten, zlatý střed mezi tím, kdy člověk zjednodušuje a kdy už bagatelizuje. Přesná, a to je, to je fakt jako tenká hranice a občas je lepší radši fakt být malinko složité a dovysvětlit to komplet, než, než to úplně zbagatelizovat, protože pak už se šíří dezinformace ne toho rázu, co jsem tady teď před chvíli vypustil záměrně, ale... Ještě jednou, jako nezáměrná. To, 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 Luke Mám to ještě jedno... já, já už to už bude opravdu potom lítat po TikToku. Já vím, <laughs> že vy, vy to znovu. Já si říct, že to právě jako co Luke Fry řekl, není pravda. <laughs> ano. <laughs> my, jsme, my, jsme, vyjeli do střední škol nebo na střední školy a tam jsme se i ptali jako studentů, kteří půjdou poprvé vlastně k eurovolbám, jak tu Evropskou unii vnímají. a co se jim třeba jako nelíbí a hodně tam často padaly věci, že to je složitý, že to je komplikovaný, uh -huh. že špatně komunikují na venek. Uhum. Tak jak to vnímáte vy, když vysvětlujete třeba ty věda, nebo když se vlastně uh, věnujete té Evropské unii? Vnímáte to taky? Tak je to pro vás těžce uchopitelný? Lo, Myslím si, že se dá docela jednoduše pochopit ta struktura, že jako dobře, je to komplexnější než naše česká, jako v česká politika, český fungování, ale pořád, jakože máme tady nějaké instituce, kdy jako komise uděláte návrh, pak to jde do trialogu, že to jako není zase tak komplikovaný, do 30 sekund to vysvětlím. ale co si myslím, ne. Pohodě, já to teďka jo. mám napsaný ve vedou, který jako chystáme a bude to mít pro mě tak 4 až 5 minut ale celá jo, tady ta pasáž. Samozřejmě se to pasáž. A to už je ve fázi, kdy jsme, přesně jsme si říkali s kolegou, se kterým to píšem, že ty badom, nezbagatelizovali jsme to až moc, tady to až moc jednoduchý, tady úplně přeskakujeme tady Listu, jo celou tak, část. Jako, že bych o tom mohla mluvit jako díl, ale řekněme, jako úplně ten základ toho, že teda těch uh, institucí tady. A, a do tady toho volíme a, a tady oni tam hlasují a zvedají ty ruce, tak jako to se dá docela jednoduše vysvětlit co mi přijde spíš problematický, jsou jako ty témata a vysvětlovat, jakoby, co je to, co se přijalo na té úrovni evropský. Protože když se něco přijme tady, tak pořád tady jsou novináři, kteří to dají do toho titulku, že vláda právě schválila XY, zatímco u těch evropských témat to tak často úplně nebývá. Takže tam jako myslím si, že ten problém určitě je v komunikaci těch témat. A sama, když hledám nějaký si zákon a tak, tak fakt musím jít jako do Eurlexu a jít jako přečíst ten zákon, který má prostě 20 stránek, abych z toho mohla udělat video, protože velmi často uh, ani o tom žádný jako článek hezky není. Mm, takže já bych řekla, mm. že jako, ty samotné instituce si ještě vysvětli docela dají, jako na občance jsme to měli, takže jsem odešla jako ze střední z Gimplu a jako věděla jsem spíš, co si myslím, že je jako chaotický, jsou ty témata, protože nikdo je tady nechce vysvětlovat. Protože Evropská unie často dělá ty nepopulární kroky, které tady nikdo nechce vzít na sebe jako tak. My jsme to rozhodli. Hmm. Lucka, jak to pro Teď tebe. To já mám tady. úplně opačný pocit. Já mám totiž jako pocit, že ty lidi vlastně nechápou ani tu českou politiku, vlastně jako žádnou politiku, že vlastně nějaký to rozdělení mezi jako moc výkonnou legislativní a ty soudy, že i to jako už je jako problém. A na druhou stranu, já to chápu, já jsem člověk, co studuje prostě práva, pro mě je to jako důležitý, ale člověk, co studuje něco jiného, nebo vydělává si nějak jinak, tak to pro něj jako podstatný není. A je složitý už ten základ toho, jak, jak funguje ten český stát. A potom, když se na to nabalí ještě, jak funguje Evropská unie a do toho ty všechny instituce, tak um, si myslím, že ta složitost tam jako fakt jako hraje velkou roli. A myslím si, že je jedna věc to jako dobře vysvětlit, a to věřím, že se třeba do tři, min, no, tři minuty videa dá dát, ale ten člověk si pustí to video a zapomene to. Takže si myslím, že jakoby opravdu to porozumění toho, jak to funguje, je těžký a člověk s tím musí přicházet do kontaktu trošku víc, než se podívat jenom třeba uh, na jedno vysvětlující reelsko a, a hrozně to stěžuje tu celou situaci, ale zároveň souhlasím s tím, že pak i ty témata jsou těžký, takže ta struktura je těžká, pak to téma je těžký a pak se to celý zaobalí do toho, že se řekne, unie špatně komunikuje. Což byla ta původní otázka. A já si upřímně jako nemyslím, že je to úplně stoprocentně pravda, protože úplně každá evropská instituce má sociální sítě na úplně každý platformě úplně každý politik v Evropské unii, téměř asi, nechci kecat, má jako sociální sítě a snaží se něco dělat. A, a, fakt, jako oni se fakt snaží a fakt mají ty týmy a fakt jako tam dávají ten content, jo, třeba není tolik Gen není třeba tolik cool, ale prostě stačí, abyste si nafollowovali pár lidí a jako víte, takže a třeba uh, Evropský parlament, co tady má tu svoji jako styčnou kancelář, jako Evropský parlament v České republice, dělají vložně celý kampaně, aby jako ty lidi to chápali a, a ta Evropská komise dělá a kampaně a v Evropském parlamentu máte celou sekci, která se věnuje komunikaci jako, já jsem z toho hrozně nešťastná, já jsem se teď úplně jako rozohňala, pardon, ale prostě já mám pocit, že ta Evropská unie fakt dělá jako hrozně moc a fakt se Určitě, snaží, jako, že to souhlasí, ale jako nefunguje, a zároveň to nefunguje, to taky vím. A jako by, jako ono se to říká hrozně snadno, ale prostě základ škola, vzdělání a když o tom jako nevíte a neslyšíte od útlýho vědku a ti učitelé o tom nemluví a ti národní politici o tom nemluví, což ti naši nedělají, tak to je pak ta Evropská unie se může stavět na hlavu, ale prostě nebude to fungovat. Ty jsi dělala vlastně na předsednictví České republiky v Radě Evropské unie, tak ty to vidíš i vlastně i trošku jako zevnitř. Ty jsi nám, děkujem, že jsi nám jako popsal <laughs> i tu situaci v tomhle tom. Ale kde stří, ty, Luke Frey, třeba, ty si scháníš informace, když bys komunikoval takovýhle téma, tak kde by si scháněl informace? Bylo by to na těch stránkách těch jednotlivých institucí? Je to mix, Je to, je to mix všeho. Já si myslím, že obecně stejně jako platí pravidla mediální gramotnosti uh, Olinol, že zkrátka by člověk neměl mít jako jeden zdroj, ale měl by to brát jako z víc více, různých, tak u mě by to bylo, byla určitě kompli, uh, kombinace. Je to kombinace přímého zdroje z uh, parlamentu, komise, rady, čehokoliv je to kombinace nějakých externích, třeba odborných zdrojů, je to kombinace médií, je to kombinace vlastně všeho dohromady. bych možná jenom malinko navázal, jak tady mluvíme o tom, že Evropská unie špatně komunikuje. Je povinností Evropské unie komunikovat vlastně? Jestli ta otázka by neměla spíš stát takhle? Protože když to vememe jako v Česku, když chcete jako v českém prostředí vlastně jako sledovat dění, řekněme, sledujeme úřad vlády sledujeme jako parlament, sledujeme stát, komunikujeme ale nějak stát. Nejsou to ty novináři, musíme, tady jako... ta moje otázka míří jako spíš jako na ty novináře, protože kdo, kdo, šíří informace, jak jsou novináři v dnešní době, teda okay, řekněme nějakým způsobem influenceri, i když to bychom teď mohli víc na další půlhodinovou debatu o tom, jestli je to vlastně správně, ale jako celý to stojí na nějakým jako mediálním, mediálním systému. A ten má Evropská unie skvělej. Evropská unie má nejtransparentnější a nejlepší způsob komunikace s novinářem, který jsem napříč všema různýma možnýma institucemi napříč zeměma viděl. Oni fakt jako komunikují, chodí na tiskové konference, vydávají tiskový materiály, vydávají tiskové zprávy a všechno, ale pak už je to v rukou těch novinářů. A pro českýho čtenáře není Evropská unie zajímavý téma, tudíž se ta unie nedostává tolik do toho mainstreamového prostředí médií. A když už se dostane, tak se dostane negativně. Jako protože by... obecně radši prostě prostě... přijímáme negativní hmm. informace a je to něco vytrženého z kontextu, protože hrozně často naši novináři, ač mají obrovitánské možnosti v Bruselu, tak to hromadu věcí píšou tady v, vlastně jako v Praze z kanceláře, že jo? Ale máme asi proč, tři zpravodaje nebo čtyři zpravodaje, tuším, v Bruselu. Bylo, zas zas proč to ty lidi nezajímá, jakože ty novináři o tom nepíšou, protože to ty lidi nezajímá, proč to ty lidi nezajímá, protože to novináři nepíšou. Je to domino. Je to jako furt dokola, a ještě bych do toho přidala politiky, který uh, prostě, a podkopávají. takže tak, mm. ministr by měl jezdit na ty rady do Bruselu, uh, někteří jednou za měsíc, někteří jednou za tři měsíce. Nejezdí tam, nemluví o tom, zrovna současná docela, Jo, ale prostě je to i třeba na těch politicích, že prostě musí se zajímat o ten brusel, ale pro toho politika je jednodušší říct: hele, tohle se mi nepovedlo, a to se nepovedlo mě za to nemůže ten brusel. A vlastně jako, vlastně je to takový, mám pocit, Bermudský trojúhelník, jako novináři, politici, mm -hmm. a obecná veřejnost. A, a okamžiku, kdy se o to nikdo nezajímá, tak ta spirála de facto jako dolů a musí se o to znamen z, zajímat všichni z těch třech, aby ta spirála šla nahoru. A ten mm -hmm. Brusel je vlastně potom tak jako nějaký obětní beránek, na koho no, se to všechno tam tak jako já vydává cipának, ty zprávy, prostě. no. no. to vidíme, to vidíme i na datech důvěry Evropské unii, která začala padat při migrační krizi v roce 2014-2015, že jo. Od té doby prostě padla důvěra, protože u nás se všechno shazovalo na Evropskou unii a za všechno mohl zlej Brusel a my přece, my přece nic, to tamhle Brusel. Politici se na tom nesou určitě velikánskou vinu, to tedy byl uhozený hřebíček na hlavě. A vy se cítíte třeba být jako zastoupení v těch evropských institucích? Jako já bych řekla, já jsem teda ještě nemohla volit, takže já tam jako já jsem, já jsem taky prvovoleč, no. uh, takže jako já to beru tak, že teda tam to zastoupení ještě nemám tím, že jsem tam nehodila svůj hlas, uh, ale jako řekla bych, že do určitý míry, jo? jako prostě tam máme zastoupení, uh, jsou tam naši europoslanci, máme tam eurokomisařku. jako myslím si, že se cítím tak, že ano, hmm. jsme tam zastoupení. Myslím si, že ta jakoby, národní zásahy, tam jsou velký naši, jakoby tady tu vládu jsem volila, takže oni taky rozhodují o tom, co se bude um, v, tom, v té Evropské unii rozhodovat, takže já bych řekla, že určitě jo. Docko. Jo, já si cítím zastoupená a ani ne tak po té třeba národní linii, ale po té tematické linii, že jsou témata, které mě zajímají. Uh, jdeme tomu třeba digitální bezpečnost, kyberbezpečnost, uh, obecně zabezpečení třeba v, v online prostoru, takový aktuální témata a uh, ta Evropská unie tyhle ty věci fakt řeší, že mám pocit, že mě zajímají výzvy dnešní doby a ať je to třeba právě zelená transformace nebo tyhle ty digitální věci a to v tom europarlamentu je a už se ani tak nekoukám na to, jestli to prosazuje jako český europoslanec nebo mladý europoslanec, i když tam taky jsou, ale uh, zrovna ta evropská Unie a ten Europarlament mě baví v tom, že řeší ty výzvy ty dnešní doby a ty naší generace toho, co se děje teď a bude dít za chvilku. Tak jo, tak tím jsme se dostali na konec. Díky moc, že jste si našli čas a přišli do naší destinace Brusel. Ještě jednou moc děkuji Lukáši Fričerovi, a.k.a. Luke Frim. Děkujem. Děkuji moc za pozvání. Lucce malý z politiky, nejen pro mladé. Taky děkujeme za pozvání. A Roze Haškovcový. Děkuji moc krát. Mějte se hezky a hodně štěstí. Ahoj. Díky, díky. Ahoj.